Proč kopíruješ Adama Kayumiho Žít svůj sen? Aspoň Adama je lepší song. Ducklock! Pro příště, jenom Ducklock. Lollipops jsou super! Předtím, než tohle video začne, tak musím dodržet svůj nekonečný loop. Oh! Co to je? To je super video! Viděl jsi tohle video? Dobrý, ne? Já už nemůžu, já nezvládám ty hate komentáře, to je zlo. To je zlo, já to nezvládnu. Bože, na chvíli si dáme pohov, dáme si chvíli pokoj od odporných zlých reakcí na jiný lidi. Protože kritizovat někoho je fakt naho... Omlouvám se, že jsem takhle vybouchnul. Dneska se podíváme na to, co sleduju já na YouTube. Nevím, říkal jsem si, že by to mohlo být zajímavý. Nuže, jako první začneme mými oblíbený YouTubery. Mace, dámy a pánové, je genius, je to YouTubeová legenda, tento člověk začínal na kanále Dubbing Portal, pokud neznáte Dubbing Portal, i hned si běžte něco pustit, je to fakt klasika prostě, jo. A to mé lásky Allah nevěděl sám, a to mé lásky Allah nevěděl sám, mé lásky Allah nevěděl sám. Hrozný shit post je tohleto video zrovna, ale jako ty parodie jsou reálně jako docela vtiplý, jo. Jako hlavně koukejte, jo, to jsou 8 let starý parodie, až prostě to je fakt jako starý, to je fakt klenot českého YouTube. Bradavický zloděj. Tahle parodie je prostě o tom, že Hagrid ukradl v Bradavicích, vykradl prostě sklad alkoholu. Hagrid je zloděj alkoholu. Jsem ozbrojen. Finálně. Zachlastáme. Ty vole, to je extrém. Co tady dělá Legolas, pro boha? Jsme snad společenstvo prstenu? To určitě nejsme, Hagride, protože ty rozhodně nejsi trpaslík. Vysvětli mi, proč tady chodí peřina. Ne asi, proč tam chodí peřina? Proč tam chodí peřina? Kdo je pod ní schovaný? Pane bože, to je moje dětství, tenhle kanál. Pamatuju si, že prostě na základce, byli jsme asi v 6. třídě, jeli jsme s kámošema někam prostě na školu v přírodě, něco takového, jo. A prostě seděli jsme v autobusu a pouštěl jsem tenhle kanál mému dobrému kamarádovi. A hrozně jsme se nad tím ujebávali. Bylo to fakt super. No a Mace má teďka tenhle jako dubber hlavní tohoto kanálu, ten správce Dubbing Portálu, má teďka kanál Mace, na který nahrává docela takové jako, jak on tomu říká, kriplovské let's playe. Prostě Mace kriplovská zábava, jo? Vy jste hrozný člověk. Já vím, říkáš to o mně. Čiči je v pi***li. Řekl jsi to blbě. Čiči je v pi***li. Kampa. Dovnitř. Dvakrát se ptal, dvakrát se ti odpověděl. Doporučuji sledovat, je to zábavný. Mace se stal mým nejoblíbenějším tvůrcem, když potřebuji zrovna jíst. Reálně, když potřebuji jíst, pustím si Maceovo video. Když jdu jíst, jedině Maceovo video. Ale je tady ještě vlastně jeden typ videí, na který se rád koukám, když jim. A to je... Hey Alexa, hey Alexa, how many can we fit in the Tesla? Tesla full self-driving. Já vím, že některý z vás s tou Teslou musím děsně srát, že si to pořád chci pořídit, to auto, jo. Já jsem úplně v prdeli teďka, já jsem zjistil, že já bych potřeboval auto, jo. Ale nechci se vzdát prostě toho svýho snu, že si pořídím jako první Teslu. Protože hej, já jsem si půjčil už několikrát prostě Teslu model Y, jednou to byla trojka. A fakt mě ty auta baví, nehorázně. Ať už je to prostě tím, že ty auta jsou hrozně komfortní, ta rychlá odpověď na ten plyn, ta rekuperace, to brzdění automaticky díky té rekuperace je boží. Fakt jako super a hlavně tím se potom nepotřebujou tolik brzdy, že jo. A autopilot funguje reálně líp, než jsem čekal. Jako není to stoprocentní, ani to není takový, jako že bych mohl pustit volant a navždy už nic celou cestu nedělat, ne? Musím vždycky jako potvrdit, že tam pořád sedím a že dávám pozor na cestu, ale reálně 90% cest jsem schopný odřídit jenom na autopilota a to je strašný pomocník, co se týče těch dlouhých tras, takže fakt jako bomba. A potom stačí jenom jeden update přes internet, že jo? A auto najednou řídí samo. Tesla pro tohle to právě vyvíjí full self-driving beta verzi, která je dostupná v Americe uživatelům, kteří si o ní zažádají. Ale musím vám říct, že ty videa, alespoň pro mě, jsou hrozně zábavný. Já miluju technologie prostě. Miluju umělou inteligenci, miluju roboty a tohleto, takže Tesla je fakt jako pro mě. A je fakt neuvěřitelný, že tohleto to dělá auto samo, jo. Já vám jenom vysvětlím, když tady je tohleto ten volant modrej, auto jezdí samo, jo. Vidí stopku, auto zastavilo, vidí tady projíždějící auto si ho zvýraznilo, že na něj dává bacha. To the right, there's nobody there and nobody to the left.
And so beta's being a little slow, but it does move out. So no big deal. Again, I'm trying to think of this in the sense that, like, there's no steering wheel. I'm not in control. Of course, I am. To je fakt jako šílenost. Today we're taking full self-driving beta 10.8. Jo, vidíte, že to auto nemusí mít jako nutně ani před sebou ty prostě liney vyznačený, že jo? To auto dokáže rozpoznat, kde je asi tak jako krajnice té silnice a dokáže se tam pak držet. Jako zase říkám, ten systém není dokonalý, ale prostě vidět auto, který reálně jako jede samo, skoro samo teda, ty vole, to jsme se jako fakt, lidstvo je sice svými chvílemi hodně kreténský a zvrácený a divný, ale udělali jsme spoustu hustých věcí a reálně zanedlouho poletíme na Mars. Za pár let prostě budeme na Marsu, ty vole. Fakt jako, to je fakt hustý, to mě fakt baví. Dost už o Teslách, stejně vás tím seru. Takže se podíváme na mého dalšího oblíbeného youtubera, Kerry. Ha, já, Hot 16, už jsou na mě závislí. Můj oblíbenec, ježišmarja, reálně Kerry. Musíme zase pofelit. Reálně pokud ještě nesledujete Kerryho, nemáte u něj odběr, tak určitě jděte mu dát odběr. Jako, myslím si, že vy, co sledujete můj kanál už třeba právě ty 2 roky, tak jako Kerryho znáte a odebíráte ho. Ale pokud mě sledujete a nesledujete Kerryho, jděte mu určitě dát odběr. Je vtipnej, dělá hlavně rozbory na filmy, které jsou kreténský a je to vtipný. Nedávno vyšel nový Batman film a je sakra skvělý. Každý jeden záběr vypadá nádherně. Z každého jednoho herce mi stojí a hudba je tak dobrá, že vrátila sluch mojí babičce, co je 16 let mrtvá. Každý jeden záběr bych si chtěl vytisknout a pověsit na zeď hned vedle tadyho plakátu. Ne, asi přesně, tak dobrý Batman byl. Batman byl tak dobrý. Ne, podle mě se Batman inspiroval tady. Change my mind, ale podle mě to není vůbec originální Batman novej, ale prostě viděli tadyho a řekli si, kámo, ten člověk je úplně že temný rytí. Film začíná scénou, která vás hned od začátku donutí litovat všech životních rozhodnutí. Záběry na Bad Prdo a Bad Bradavky, který jsou z nějakého důvodu... Prostě proč? Proč bys to přidělával na kostým bradavky? Proč bys přidělával na kostým fakt jako regulérně bradavky? The Batman mi ukázal temnou psychologickou kriminálku. Temný rytíř mi ukázal realistický drama, ale tenhle film mi ukázal to nejdůležitější. Chutnala by mi Batmanova prde hned po... To je dobrá otázka. To je dobrá otázka. Vzhledem k tomu, že na ní máme tady dobrý detail, řekl bych, že ano. To jsme trochu odbočili od tématu. Každopádně, Kerry opět je jeden z tvůrců, když mám hlad, prostě když jdu jíst, pustím si jedno nějaký jeho video, takže já ho rozhodně doporučuji, je to zábava. Tohleto, na tohle se celou dobu těším. Tohleto nejsou YouTube kanály, nebo YouTube videa, prostě, který já rád sleduju. Jsou to shitposty! Jeden z mých oblíbených shitpost instagramových účtů je obrázky memikové. Pokud fakt máte rádi humor, který není vtipnej, ale jenom jste retardovaný, tak vám doporučuji tuhle tu stránku. Chleba ve vajíčku. Nová písnička od Daddyho, solidní banger. Kurva, miluju memes. Dobré šunky, no, vajíčko, bude tě chleba hned. Pizza. Ano, můj oblíbený příspěvek. Yes! Adame! Jsi tak sexy, bože! Ježišmarja, já se chci zabít. Je to láska. Je to láska, to je dobrý den. Co ten pes dělá? What the dog doing? Proč se ten pes seká? Dáda Patrasová drip. Hrajeme Among Us! Pokud máte rádi tenhle ten stupidní humor, určitě obrázky memikové. Nebo tohle, to je taky úžasná stránka. Vrsovice, sousedství, momenty. Ahoj, já vás zdravím, Metr Pára, nový video. Ahoj, Metr Pára, nový video. Dnes vám povím o tom, proč je dobrý nápad investovat do kreslených opiček. Ahoj, Metr Pára, nový video. Dnes vám povím o tom, jak jsem díky svým investicím všechno prodělal, nemám dům a utekla mi žena s mými dětmi. Dáme si ještě jednoho člověka, kterého rád sleduju, když zrovna se nudím. Mentus. Jak
jako nesleduju teďka tolik let playe, ale baví mě Honzovo videa takový jako třeba zakázané menu v Mekáči, to je reálně vtipný video, to jsou jak tyhle ty videa mě baví. Jo, prostě celkově videa s Tomášem jsou nejvtipnější na světě. Tomáš je můj oblíbený shitposter a myslím si, že máme dost podobný humor, takže tohle ty videa mě fakt jako baví sledovat, rozhodně doporučuju. A nebo prostě kdykoliv je nějaký, vole, prostě jo, maturita je teď v mongolštině, to je úžasný video. Všichni, co jste teďka dělali maturitu, i hned povinně si to jděte pustit, to je prdel video, to je fakt dobrý. Kámo, ne, já nechci doplňovat, kámo, jména známých lidí. Nevíš, 2 6 2, rady. Tomáš, neříkej to nahlas tady. My si něco zaškrtám, neříkej to já nahlas. Já to nebudu říkat nahlas, já se mu jenom snažím... Ne, já vím, děláš z nás nahlas dementy, protože to nevíme. Já jsem zapomněl všechno z literatury, to je jediný problém. Jediný problém, to je právě ten největší problém. A dámy a pánové, musíme končit. Volám jídlo. Dobré. Jo, dobře, letím dolů, děkuju, zatím naschvál. Pokud máte hlad Voltcot State 12, můžete ho použít. Doufám, že se vám tohleto trošku jiný video líbilo, doufám, že se vám líbila tahle trošku jiná reakce. Myslel jsem si, že by to mohlo být zajímavý, jestli to není zajímavý, omlouvám se. Mějte se hezky, užívejte si zbytek dne a užijte si prázdniny naplno, dámy a pánové. Mějte se, zatím, čau. Jsme blízko. Můj bože. Je to tady. Já to objevil. Je to tady. Bože. Je to on. Našel jsem ho. Úplně novej merch na state12.cz, brácho. Nabíhej.